Tak. Moje. Aha. Hele, padá ti to, Michale, všechno okolo. Míšo, nerozhazuj to. Budeš tady uklízet. Jak minule, veď, jo. Bramburky všude. Všude. To bylo neštěstí, říkám, opravdu slepic. Počkej, já jdem to hořit, jo? Vrcholí příprava na oheň. Ala. Cože? Koukadelko. No, vem si to. Vem si tak. Tyjo, letí až sem klacek. Neházejte písek do očí. Tu moji čerdenici zapálíme tady. Pozor, Eňo. Já to tady musím natočit. Vítku, pojď si to držet, pak ji tam hodíte, až to bude hořet. Tak, Oliver, Mama. Mama. Až to tam mám. Henrik, Michal, dej si ji tam taky, Michale, někam. Na oheň. Tam Víťo, hodíme ji tam, až to bude hořet. Tak. Ale vy jste vzali bramborek, jo? Jo, tak ty to... Co? Jo, to je bomba. Jdeme hovnici. Tam musí být. A tam není. Jdeme hozat. Bude hořet všem. Mě bude hodně hozat. No, všem bude hořet. Tak ještě Ali dá svou čarodějnici. Musíš obětovat. Fanda. Vítek. Jo, aha, potom ji tam hodím. No, tak dobře. Super! To není moje. To je Máry. Jedno, já nevím, kde je. Už jí tam To dej. je moje. Tam mají taky oheň. Ty vole, fuj. Hlavně si na tom pak budeme... No, přesně. To bude vyhoří. Na tom testu. No, musíme počkat, no. Dávej tam, já bych si myslel, že to je to tam dává. Měla by se sem dát jedna lavička, asi někdo bude. A to líp chytne než teďko. Že to bude takový efektnější. Tak tamhle ještě jedna lavka je, tak se donese. Nevysyp to, Mí. Ježišmarja. Je tam Ali nebo... Ty dáváš dětem. Dáváš dětem a čí to... Olivere! Pozor, kluci. Dívej se na mě. Ještě až to bude hořet víc, Víťo. A doutej. Pojď dál, Oli. Bude vám teplo, nebojte se. To vám bude teda. Pozor, čarodějnice, víte na raketách. Enriku ukryjíme. Ne, Marečku. Marečku, je to super, no. První čarodějnice, Mareček. Henry, bacha, jo. Ali, dal si tam tatínka? Ali měl tatínka. Ne, bráčky, prosím, nebudeme, my chceme, aby to hořelo, budeme popíkat chleba. Pojď se mnou, pojď. Už to čoudí. Hele, tamhle hoří nějaká sláma, ty ve. Tamhle. Na poli pěkně. Nemůžeš to, to je schválně. No, nevím. Já někdo čarodějnice, ne. To je vyloženě asi, to vypadá jako sláma. To já jí. Už to hoří, čarodějnice. Pozor, Olivera, jdi dál. A nebo? Pojď tady z té strany. Hodíme tam.
Tak, Vítek. Tam, co jsem byla já. Vítku, hlavně tam nespadni. Jo, počkej. Počkej, ještě jako na stavku ruku, já to asi nestihnu, no tak házej. Počkej, Vando. Umělecké foto. Pozor, pozor, pozor. Tvé to chytne tamhle ta hromada. Hele, bacha, bacha, bacha. Se to točí. No, pomalej, že se to rozhodí. No jo. To je fajrák. Je náš neštěstí. Marečku, dones to sem, já ti dám tak si budeš hrát. Tam. Marko, pojď. Jo, až to spapáš. Zapeň. Děkuju. Tak, bušty, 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 bušty. Tak, Či to bylo? nevím. Čí to bylo? Počkej, máma to podrží, abych to nerozbila. Přijde o všechno sklo tady. No, super. Dobré chutnání, Renátko. Já jdu opět. Ano, Ali, ano. Můžu si natočit? Cenzura. Teď Marko. Tak, Denisa. Enriček a Mareček. Nechce tlustý, oni se tenky a chce to vyšně rovná. A